Hi everyone, I'm Terza the teacher a vítejte u videa Rodina slovíčka. Jak na to? Všechna nová slovíčka si zapište do sešitu, napište věty se všemi slovíčky, která potřebujete pro popis své rodiny. To je hlavní, abyste uměli mluvit o svojí rodině. Příklad. Brother, můžete si napsat větu I have two brothers, mám dva bratry. Nebo Pavel is my brother. Pavel je můj bratr. My brother's name is Pavel. My něco, jako to, ten člen rodiny, apostrof se, name is, můj to a to, moje to a to se jmenuje tak a tak. Doporučuji si někam opsat tyhle fráze. I have číslo něčeho. Někdo is my něco a my něco apostrof name is, protože to můžete všechno použít, když popisujete svoji rodinu. Stačí tam doplnit jména, čísla, dva bratry, tři sestry, tohleto. Stačí to upravit. Tak, teď už víte, jak na to, jdeme dál. Členové rodiny. Spisovně mother, česky matka. Běžně se neříká úplně mother, ale v rámci té rodiny se říká třeba mom nebo mami, to je britsky, nebo mom, americky, česky máma. Father, otec, běžně v rodině říkají třeba dad nebo daddy, táta, brother je bratr. Pozor na mother, father a brother jsou všude uprostřed d. Jazyk mezi zuby, nebo aspoň zevnitř na horní zuby a pak bzučet. Mother, brother, father. Super. Sister, sestra, grandmother, grandmother, babička. V rodině se dá říkat třeba grandma, gran, granny, nan. Grandfather, dědeček. Grandpa, děda třeba. Členové rodiny, jdeme dál. Wife je manželka, wife. Husband, husband je manžel. Partner, partner je partner, partnerka. Aunt je teta. Aunt, Američani říkají aunt, aunt. Uncle, strýc, uncle. Cousin, cousin je bratranec i sestřenice. U ostatních členů rodiny rozlišujeme, jestli je to kluk nebo holka, muž nebo žena, ale u cousin je to jedno, všichni jsou jenom cousin. Son je syn, son. Daughter, daughter, výslovnost d, o, daughter. To gh, toho si nevšimejte. To je celé jenom jedno dlouhé velké. O, daughter. Dcera. Nephew. Nephew. Synovec. Niece. Niece. Neteř. Godfather. Godfather. Kmotr. Godmother. Godmother. Kmotra. Členové rodiny, jdeme dál. Tohle je tabulečka, jak se to jmenuje jako skupina, nebo člen té skupiny, když se nebudeme dívat na to, jakého je pohlaví. Takže mother, matka, father, otec, rodič je parent, parent. Takže mother and father are parents, rodiče. Daughter, dcera, son, syn, child, dítě, child. Množné číslo od child se nedělá přidáním se nakonec, tak jak to je u většiny slov. Množné číslo od child je children. Žádné se na konci to nemá, protože children už je množné číslo od child. Takže dítě, child, children, děti. Takže pokud máte syny a dcery, tak dohromady jsou to všechno vaše children. I have three children, třeba. Grandmother, grandfather a dohromady jsou grandparents. Jeden z nich bude jenom grandparent. Takže v množném čísle prarodiče grandparents. Granddaughter and grandson a grandchildren jako skupina. Jedno vnouče je grandchild, grandchild. Sister, brother, sestra, bratr. Sourozenec se řekne sibling, sibling. Sourozenci, siblings. Jenže oni hrozně často neříkají slovo sibling. Oni radši říkají místo siblings, brothers and sisters. Do you have any brothers or sisters? Máš nějaké bratry nebo sestry? Oni tam přirozeně neřeknou sibling. Oni to slovo mají, ale málo kdy ho vážně používají.
místo toho říkají brothers and sisters nebo brothers or sisters. Takže když se ptáme, máš sourozence, tak je to buď do you have any brothers or sisters, anebo have you got any brothers or sisters, je jedno, které si vyberou, oboje znamená máš nějaké sourozence. Taky jsou nějací další členové rodiny, někteří začínají na step, a to step je spojené s tím zbytkem jako jedno slovo. Stepmother je nevlastní matka nebo macecha, takže když si váš otec najde novou partnerku tak a vezme si ji, tak to bude vaše stepmother. Stepfather, nevlastní otec, otčím, když si vaše matka najde nového partnera, vezme si ho, bude to váš stepfather. Stepbrother je nevlastní bratr, když nejste pokrevně příbuzní. Stepsister, nevlastní sestra, nejsou pokrevně příbuzní. Vysvětlím. Jeden z rodičů si vezme někoho dalšího, ten už má děti s někým úplně jiným. Jejich děti teď jsou vaše nevlastní něco, nevlastní bratr nebo nevlastní sestra, ale nemají s vámi geneticky nic společného. Oproti tomu angličtina rozlišuje half, to si, konkrétně half brother, jako nevlastní bratr, společný jeden rodič, half sister, nevlastní sestra, jeden společný rodič. To znamená, že váš rodič má dítě s někým dalším, než s tím vaším druhým rodičem, takže jste vlastně z jedné strany přes toho jednoho rodiče příbuzní, s tím half něco, ale z druhé strany ne. Takže stepbrother je nevlastní bratr, jenom přesto, že někdo z rodičů si někoho vzal, ale nejste příbuzní. Stepsister, někdo z rodičů si někoho vzal, děti toho člověka mohou být stepbrother nebo stepsister. Half brother, half sister znamená jednoho rodiče máte společného, jste pokrevně příbuzní a druhý rodič je někdo jiný. A step se lepí s tím slovem mother, father, brother nebo sister do jednoho kousku, kdežto half je vždycky se spojovníkem. Half, spojovník, brother, half, spojovník, sister. Spojovník je krátká pomlčka bez mezer. A ještě jsou někteří členové rodiny, co končí na in-law. Pozor, slovo lu je zákon. L-u. Píše se love, ale neříká se to love. Love je láska, to se píše love. To nechceme, potřebujeme lu jako zákon. Jsou to vaši příbuzní podle zákona, protože jste si je získali jenom sňatkem. Mother-in-law bude tchýně, to je matka manžela nebo manželky. Father-in-law bude tchán, otec manžela nebo manželky. Brother-in-law bude švagr, takže bratr manžela nebo manželky. Sister-in-law bude švagrová, sestra manžela nebo manželky. Son-in-law bude zeď, manžel dcery nebo syna. Daughter-in-law bude snacha, manželka syna nebo dcery. Tohle může být trošku matoucí, doporučuji si to video zastavit, ještě se na to podívat znova a přeříkat si, jestli nějaké takové příbuzné máte, tak kdo je vaše co, nebo z lidí, co znáte, tak kdo je čí mother-in-law, kdo je čí daughter-in-law a tak, aby vám to dávalo smysl, aby to nebylo jenom takhle v prezentaci. A in-laws, vidíte, to je slovo jenom z toho kousku, co se přidělává nakonec, in-laws jsou tchán a tchýně, případně i ostatní něco in-law, ale hlavně in-laws budou rodiče vašeho manžela nebo vaší manželky. Ještě k sourozencům. Starší a mladší sourozenci. Old znamená starší. I have an older brother. I have an older brother, mám staršího bratra. Oldest, nejstarší. My oldest brother lives in Prague. Můj nejstarší bratr žije v Praze. Proto mám poznámku, že u sourozenců se někdy místo older a oldest říká elder a eldest. Je jedno, jestli říkáte older brother, oldest brother, nebo elder brother, eldest brother, je to úplně fu. Ale nikde jinde, než u sourozenců se elder a eldest nepoužívají, takže možná se naučte older a oldest, to je i starší, nejstarší u čehokoliv dalšího. Třeba starší auto, než to druhé auto, bude older, ale ne elder, protože elder a eldest jsou jenom o rodinných příslušnicích. Tak, jdeme zpátky doleva. Younger jako mladší. I have a younger sister, mám mladší sestru. Youngest, nejmladší. My youngest sister lives in Brno. Moje nejmladší sestra žije v Brně. A twin, dvojče, twin. He's my twin. We're twins. A dáme si takové úkoly. Máte tam vždycky červeně označeného jednoho člena rodiny Simpsonových. A chtěla bych, abyste si vždycky video zastavili a zkusili promyslet,
co jsou všichni ostatní v tom rodokmenu vzhledem k tomu člověku. Nahoře máte nejstarší generaci, uprostřed máte prostřední generaci, dole máte nejmladší generaci. Máme označenou Maggie dole a chtěla bych, abyste to zastavili a říkali třeba Lisa is Maggie's sister, Bart is Maggie's a tak dále. Takže zastavte si, já vám pak řeknu správné odpovědi, až si to se pustíte. Tak, máme? Jsme zpátky, takže příklady. Lisa is Maggie's sister, Bart is Maggie's brother, or older brother, Lisa is Maggie's older sister, Maggie is Bart's and Lisa's younger sister. She's the youngest child. Marge is Maggie's mother, Homer is Maggie's father, Abraham and Clancy are Maggie's grandfathers, Luna and Jackie, yeah, Kitty, that's my cat. Mm-hmm. He's invisible, neviditelný. Luna and Jackie are Maggie's grandmothers. Herb is Maggie's uncle. Patty and Selma are Maggie's aunts, or aunts if you speak American English. And Ling is Maggie's cousin. Super. Podíváme se na další příklad. Teď jsem označila Homer. Takže řeknete mi, co všechno jsou ostatní od Homera. Zase zastavte si to, přeříkejte si to a pak si to pusťte na správné odpovědi. Zastavíme teď. Jsme zpátky. Takže Marge is Homer's wife. Homer is Marge's husband. Bart is Homer's son. Lisa and Maggie are Homer's daughters. Bart, Lisa and Maggie are Homer's children. Mona is Homer's mother. Abraham is Homer's father. Herb is Homer's brother. Patty and Selma are, Patty is Homer's sister-in-law. Selma is also Homer's sister-in-law. Clancy is Homer's father-in-law. Jackie is Homer's mother-in-law, tchyně. Ling is Homer's niece, neteř. Okay, good enough. Now it's Marge. Zase se zastavíte, zkusíte vymyslet, co je kdo od Marge. Pak si to zase pustíte, můžeme zastavit teď. Tak, jsme zpátky. Takže správné odpovědi. Bart is Marge's son. Lisa and Maggie are Marge's daughters. Bart, Lisa and Maggie are Marge's children. Homer is Marge's husband. Herb is Marge's brother-in-law. Mona is Marge's mother-in-law. Abraham is Marge's father-in-law. Clancy is Marge's father. Jackie is Marge's mother. Patty and Selma are Marge's sisters. And Ling is Marge's niece. Okay, good enough. And now Patty. Poslední, takže zase zastavíme si, zkusíme říct, kdo je od Patty. Co? Já vám řeknu správné odpovědi, zastavíme teď. Na zpátky, výborně, takže Selma is Patty's sister, also Selma is Patty's twin. Patty and Selma are twins. Ling is Patty's, niece. Jackie is Patty's mother, Clancy is Patty's father, Marge is Patty's sister, Homer is Patty's brother-in-law, and Bart is Patty's nephew jako synovec. Lisa and Maggie are Patty's nieces, neteře. To by byla slovíčka na téma rodina. Doufám, že teď máte seznam nových slovíček. Doufám, že teď máte věty o tom, kdo z vaší rodiny je vaše co, kolik máte čeho a tak. Je velice užitečné o tom umět mluvit, protože to je prostě normální konverzace. Často se se svou rodinou vídáte nebo jste s nimi v kontaktu, jsou součástí vašeho života, co znamená, hodí se přesně si umět pojmenovat, kdo co je, až o nich budete říkat nějaké drby, tak to budete umět anglicky. OK. Thank you very much. Hodím tady nějaká další užitečná videa. Pokud vám to přišlo užitečné, lajkujte, komentujte, odebírejte a doporučujte. Thank you and see you next time.